hodně. Komu byste vzala, že by poslala na Velkou Moravu k nějaké zvědě rozvěsty? Podívám se do svého telefonu zase znovu. A Michal třetí. Zavolám se. Tak trochu si ho
A jako poslední písmenko Z. Za názornou ukázku a co takhle na nějakou bohoslužbičku tady přednes? Já myslím, že ho tě dám. Tak aspoň, požehnání udělíme. Ano, aspoň požehnání. Tak se ho tomu daj mi. Obstaňte. Tak stoupněte si, ne? Takže já mám žuva, už konec. Co dělá?